všech mých zmatků, přijď do všech mých obav, přijď do všech mých nejistot, přijď do všech mých neklidů, přijď Duchu Svatý k nám, přijď se svým dotykem, svou náruč otvírám, před tvým líbým pokorem, přijď do všech mých zmatků, chvála Kristu. Bratři a sestry, já bych vám chtěl v tom krátkém slově říct něco velmi důležitého, ale než to začnem, tak bez přípravy bych chtěl, abyste se se mnou, zůstaňte sedět, pomodlili známou modlitbu Anděl Páně. Jen technickou věc, budeme se modlit. A technickou věc, kvůli které to dělám, že to bude 90 vteřin, takže my nic nezmeškáme. Anděl Páně zvěstoval paně Marii a ona počala z Ducha Svatého. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Maria řekla, jsem služebnice Páně. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. A slovo se stalo tělem. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, proď za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Oroduj za nás, svatá Boží rodičko. Modleme se, Bože, poznali jsme andělské poselství o vtělení Krista, tvého syna. Vlej nám, prosíme, do duše svou milost, ať nás jeho umučení a kříž přivede ke slávě vzkříšení skrze Krista našeho Pána. Já mám právě to téma, to jste si přečetli, slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Je to tedy třetí část téhleté modlitby Anděl Páně a já jen chci říct, že až v určitou chvíli, když už jsem byl kněz a když jsem se tu modlitbu mnohokrát modlil, jsem v jedné chvíli, bylo to, když jsem chodil do práce, když jsem 9 let byl zlikvidovaný a chodil jsem normálně manuálně makat. A ráno jsem si dělal svou modlitbu cestou do práce a modlil jsem se tehle Anděl Páně, tak jsem to objevil. To se tam tak stane, že to někdy ty věci svého života nebo věci víry objevíme v takovém silném světle. A od té doby o tom rád mluvím, zvlášť s mladými. Protože tahle ta modlitba byla klasickou modlitbou křesťanského lidu ráno, v poledne a večer. Totiž
že se slovo stalo tělem a přebývalo mezi námi, že Kristus Pán se narodil a žil, to je prostě zásadní fakt. Dneska velmi často připomínám, že mnoho lidí o tom vůbec, většina lidí o tom vůbec neví. Mnoho křesťanů si to neuvědomuje do důsledků a mnoho křesťanů o tom pochybuje. A tak je báječné si uvědomit při každé té modlitbě, že se dotýkáme samého principu naší víry. Slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Je to fakt prostě, to je fakt. To totiž nikdo nezmění, to je jako, že je stvoření a takhle bych řekl, a že jsem já, nebo že to tady jsme, to je mnohem větší fakt, poněvadž už 2000 let na to křesťani s velkou úctou myslí. A aby vám to pomohlo, tak se tuto modlitbu takto modlí svatý otec, kterého obdivujeme v té jeho službě i spiritualitě, ale právě tak třeba matka Tereza a miliony lidí prostých i, řekl bych, hledajících. Co to vlastně znamená? Znamená to moc věcí a já jsem skutečně přišel asi na, nepřeháním, na 100 témat, která bychom z toho mohli rozvinout velice užitečně pro náš duchovní život. To není nadsázka. A já vám řeknu jen dvě, protože je to na to krátký čas a aby se vám to jaksi nějakým způsobem podařilo zapamatovat. Především, když se řekne, je to fakt, to necháme teďka stranou, až je to jasné, o tom můžeme dál různě přemýšlet a je to fascinující. Bůh se stal člověkem a žil náš život a je to Ježíš Kristus. Slavíme velké jubileum, k tomu faktu se vracíme nejen při každé té modlitbě, ale liturgicky 25. března při zvěstování Páně. A velké jubileum je díky tomu, že se slovo stalo tělem a přebývalo mezi námi. Čili to je princip té naší pouti. Ale pro nás myslím, že je tam velice zajímavé, že se stalo tělem. My máme každý zážitek ze svého těla. Ono to má biblicky a etymologicky, slovně a tak velice zajímavé souvislosti a ty tady nebudem probírat, ale zůstaneme skutečně na to, co říkáme a co my postihujeme tím tělem. Totiž, když se Kristus Pán narodil, tak byl skutečně člověk, pravý člověk. V tom se nemůžeme zmýlit. Však taky mnozí říkali, vždyť je to syn Josefův a jeho příbuzní jsou mezi námi. Ten Kristus Pán se pohyboval a nebyl poznán od většiny lidí. Byl teprve poznáván, nechával se poznávat. K tomu taky slouží ta modlitba, abychom vytvořili své vnitřní prostředí, v němž vždycky trochu víc poznáme. Ne, že to všecko hnedka pochopíme, ale právě proto vás vybízím, abyste si to navykli, i když to hned ze začátku nepůjde, tak se k tomu vracejte. Je to báječné a proto jsem vám předvedl, to si potom můžete sami stopnout, že to je 90 vteřin. Čili nikdo, kdo říká, že nemá čas na modlitbu, nemá pravdu. Jako neví to, neumí to, nebaví ho to, nebo tak dále, ale nemůže říct, že nemá čas. 90 vteřin, to je 1,5 minuty, vidíte. To ty, co kouřejí, ztratí daleko víc času. A co se koukají z okna, tím spíš. Co čekají na autobus, tím spíš. A vy se můžete naučit, a já jsem se to tak jako naučil, že jsem šel třeba, jak jsem říkal, do práce. A modlil jsem se to, a vy to potom, tu modlitbu jako v sobě pozdržíte a přemýšlejte o tom, co říkáte. To, co říkáme, to je jaksi dané. Jsou báječné, stručné texty, ale oni v sobě mají obrovský obsah. Tak ten první, na který chci upozornit, je právě to tělo, protože jestliže se stal člověkem, tak to je, já jsem to od jiného neslyšel, třeba to někdo formuloval tak, ale tento papež říkal ve své první encyklice, Redemptor Hominis, že Kristus, když přijal lidskou přirozenost, že se spojil vlastně s každým člověkem. To je obrovský význam.
Pač my to někdy cítíme, tu naši víru jako katolictví nebo křesťanství, to je správné, ale jen do určité míry. Pač vtělení Kristovo se dotýká všech lidí, byť o tom nevěděli. Tak je velký dar, že my o tom lecos víme a že si to osvojujeme. A teď tedy máme tělo, jako on měl, nebo on měl, jako my máme. A tak máte ruce. Ty ruce, aby se proměňovaly duchem, slovo se stalo tělem. Když podáváte ruku, to je gesto přátelství, nebo gesto slibu. A slovo se stalo tělem, tím chce říct ten text, je to fakt. Takže jaký lepší fakt můžete říct, víte, že říkáte, to jsem já třeba, nebo já jsem tam byl, nebo na vlastní oči jsem to viděl. Vidíte, že se i fyzicky dotýkáme vlastního těla. A nejvíc cítíme na vlastním těle. Nakonec Kristus to prožil nejvíc ukřižování. Čili všechny bolesti nás konkretizujou, říkají, je to fakt. A my si můžeme právě hluboce vzpomenout vždycky na to, že Kristus Pán to žije s námi. Že on to ví, že on to zná. A že to náboženství není jen právě nějaká jenom duchovní věc, ale že ten duch prostupuje celou naší existenci. A to je to nádherné. To druhé, na co chci upozornit, že slovo se stalo tělem a my bychom mohli říct, že v mravním pohledu je to, že Bůh něco řekl a stalo se to. Nebo sliboval to a splnil to. A to konkrétně v Kristu. A všimněte si každého slova Ježíšova, že on co říká, to udělá, nebo co udělá, to umí vysvětlit. Tam je neobyčejné spojení, propojení toho vědomí Ježíšova a dokonce mistrovské umění sdělit to. To nám schází třeba, ale my se můžeme při něm jako přiučovat. Já bych pro vás, pro váš věk chtěl říct, dávejte si pozor na to, co slibujete, ale když slíbíte, tak to dodržte. Dal jsem slovo a to slovo, ať se stane, jak si mým, já ho zaštiťuju svým tělem, svou existencí. Čili vidíte, to nemusím dávat na to, jestli pojede autobus, nebo jestli tam a tam přijdu, nebo tak dále. Tyhle ty sliby jsou nesmírně závažné, hlavně ve dvou momentech. První, který se týká většiny lidí, je elementární slib manželství, věrnosti. A budou jedno tělo a jedna duše, tam je to tělo zase, vidíte. Ale jedině tehdy, když se dodrží slovo. Dejte si pozor, neboli bacha, na to, koho si vybíráte, abyste mohli to slovo dodržet. Aby vám nedělal příliš problémů. A zatím bych vám poradil, abyste žili tak, abyste vy nedělali moc problémů tomu druhému. To je křesťanství. Připravit se tak, abych skutečně mohl říct, jinak je to švindl. Jinak samozřejmě v morálním slova smyslu hřešíte, pak musíte samozřejmě konat pokání. To, a jinak, když to nekonáte, tak úplně zabloudíte. Čili je lepší preventivně ve vašem věku si uvědomovat, že je to nesmírně závažná věc, na kterou mnoho lidí u nás už vůbec nedbá. Žijou jen tak na hromádce, nebo se rozejdou. A oni to jsou základní maléry celé civilizace. Kdybychom tohleto si odnesli z toho světového dne, tak přineseme do svého života i do toho prostředí obrovské štěstí, naději, ale taky co? Jistotu. A jen jako dodechnutí řeknu, že je ještě jeden slib, a to je slib kněží nebo řeholní sliby. To je taky, k tomu musí člověk dozrát v tom povolání, a potom ať to platí. Víte, že když slyšíte, že někdo z kněží selhal nebo odešel, tak vás to velice mrzí. Jako v církvi nás to vždycky lehce zahambuje, nebo těžce zahambuje. My za to nemůžeme. Vidíme, že každý ten člověk zůstává svobodný. Ale všimněte si to,
že když se budete přesvědčovat o tom, že někdo je věrný, tak vás to bude posilovat. Když budete vidět různé nevěrnosti, tak vás to zeslabuje. Proto ta modlitba Anděl Páně nás nesmírně posiluje, pač tam je fakt, že slovo se stalo tělem, že ta přislíbení starozákonní se naplnila, že co Ježíš řekl je fakt, že Panna Maria se jaksi tiše odevzdala a splnila to až pod kříž a na věky. Čili ať vaše slovo platí, ať jste schopni své slovo, já bych řekl, vyvážit svým tělem, stát za ním bytostně. A tak už jistě teďka pochopíte z jiného úhlu, že se nemusím stydět a bát vás vyzvat teďka, znovu uzavřeme tou modlitbou, která se nám nikdy nepřejí, poněvadž nám vždycky posune naše vědomí o něco dál. Sami to poznáte, když to budete dělat. Anděl Páně zvěstoval Panně Marii. Zdrávas, Maria, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Maria řekla, jsem služebnice Páně. Zdrávas, Maria, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. A slovo se stalo tělem. Zdrávas, Maria, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Oroduj za nás, svatá Boží Rodičko. Modleme se, Bože, poznali jsme andělské poselství o vtělení Krista, tvého Syna. Vlej nám, prosíme, do duše svou milost, ať nás jeho umučení a kříž přivede ke slávě vzkříšení skrze Krista, našeho Pána. S Božským Synem, Máti, chrač nám požehnání dát.